Když jsme si uvědomili, že mumie patří Nefertiti, nevěřili jsme vlastním očím. Návrat kulturního dědictví do zemí, odkud byla umělecká díla odvezena. Tohle je skutečné sídelní město. Nefertiti naprosto jistě žila tady. Téma, které rozděluje svět. Ve všech vzorcích, které jsme studovali, byla ještě DNA. Proporce její tváře jsou dokonalé, naprosto dokonalá žena. Ztracená hrobka Nefertiti. Ve čtvrtek ve 20 hodin na CS History.